Vítám vás všechny tady v naší krásné aule a taky ty, kteří nás sledují vzdáleným přístupem. A dovoluji si zahájit dnešní blok expertů. Na minulé přednášce jsme slovo knihovna slyšeli tak nějak zřídka, protože to téma až tak knihovnám vlastní nebylo, ale dovoluji si říct, že dnes slovo knihovna uslyšíte mnohokrát a doufám, že v souvislostech, které budou pro vás zajímavé a přínosné, protože mám tu čest a je mi velkou radostí, že můžu mezi námi přivítat paní doktorku Hanku Landovou. Ženu inspirativní, která je předsedkyní výkonného výboru Asociace knihoven vysokých škol a je také vlastně ředitelkou knihovny České zemědělské univerzity. Takže myslím si, že je to člověk na výsost povolaný k tomu, aby vám dnes něco řekl, něco důležitého, zajímavého, aktuálního řekl k tomu, čím žijí vysokoškolské knihovny v roce 2000. 18, 19 a čím budou žít v letopočtu, který tady vlastně představuje v názvu své přednášky. Nebudu protahovat úvod, Hance předám slovo a doufám, že si dnešní přednášku užijete a že bude zase bohatá diskuse, tak jako vždycky. Tak příjemné odpoledne. Já moc děkuji Pavlíně nejen za ten úvod, ale zejména za pozvání. Jsem moc ráda, že jsem mohla přijet dneska a v rámci bloku expertů, že se můžeme v následující přibližně hodině a půl věnovat tématu, které je mi opravdu velmi blízké po té pracovní stránce, jako je to, čím vlastně žiji, a to jsou tedy vysokoškolské knihovny. Pokud jde o ten název, máme tam nějaký výhled do budoucna. Já bych byla ráda, kdyby se nám dneska podařilo spolu se projít tím, kde jsou české a moravské vysokoškolské knihovny v současné době a co je přibližně ten stav, který by mohl nastat v roce 2021. Ten datum vychází z toho, že v letošním roce Asociace knihoven vysokých škol, o které už byla řeč a ještě řeč bude, připravuje strategický plán pro svoji další práci. A ten plán právě na roky 2019 až 2021. Proto je to horizont, ve kterém uvažujeme. Zároveň je to horizont, který je vlastně relativně blízko. Ty tři roky utečou strašně rychle. Takže mě velmi vyhovuje, protože nemluvíme tady o nějakých dlouhodobých vizích a sci-fi scénářích, ale o něčem, co vlastně můžeme relativně snadno uchopit, umíme si to představit a zároveň můžeme velmi dobře ovlivnit, co se v těch následujících třech letech stane a jak se třeba naše vysokoškolské knihovny promění. Jak už tady zaznělo, dnes tady zastupuji vlastně několik institucí. Kromě Asociace knihoven vysokých škol a České zemědělské univerzity ještě bych chtěla zmínit Ústav informačních studií a knihovnictví, kde právě přednáším nebo vedu kurz, který je zaměřen na vysokoškolské knihovny a potom ještě kurz, který je zaměřen na informační vzdělávání a také management knihoven. Takže tohle jsou takové tři místa, kde já se vyskytuji a kde se potkávám se svými kolegy a potkávám se tam i se studenty, což je pro mě vždycky hrozně příjemné, protože vy a stejně jako studenti u nás na UISKu jste ti, kteří třeba ve chvíli, kdy se rozhodnete po studiích jít pracovat do nějaké knihovny, nebo třeba budete pracovat někam jinam a do té knihovny nastoupíte později, anebo budete uživatelé knihoven, tak vy jste ti, kteří ať už veřejné, nebo třeba ty vysokoškolské knihovny můžete v těch následujících letech měnit. A já bych dneska se váma ráda mluvila o tom, jak by bylo fajn, aby jsme si odvážně a bez obav o té budoucnosti uvažovali. Řekneme si něco o tom, jak si všichni představujeme vysokoškolskou knihovnu. Možná některé vaše představy vyplynou z vašich dotazů, které budete mít. Najdeme si chvilky v průběhu toho našeho dnešního setkání, kdy si každý na chvilinku zamyslíme nad tím, co si pod tou vysokoškolskou knihovnou představujeme.
Budeme, já vám řeknu něco o tom, co se ve vysokoškolských knihovnách děje v současné době. Řeknu vám, jak Asociace knihoven vysokých škol podporuje vysokoškolské knihovníky, aby mohly ty své knihovny posouvat tam, kam bychom si všichni přáli, aby se posouvaly. A zároveň, a to si myslím, že bude asi jedna z nejdůležitějších částí toho našeho dnešního setkání, si vysokoškolské knihovny zasadíme do nějakého širšího kontextu, protože ony zdaleka, stejně jako žádná jiná knihovna, nefungují nějakým způsobem izolovaně, mají spoustu partnerů, se kterými spolupracují, kterým se zodpovídají, pro které připravují své sbírky a své služby. A je velmi důležité, když mluvíme o budoucnosti vysokoškolských knihovny, aby jsme o té budoucnosti uvažovali v kontextu budoucnosti všech těch dalších prvků, které vlastně chod vysokoškolských knihoven ovlivňují. Budeme mluvit o přípravě toho strategického plánu. Tam bych vám chtěla ukázat, jakým způsobem snaží se odborná nebo profesní organizace komunikovat takovýhle důležitý dokument směrem k odborné veřejnosti, protože já tedy z pozice předsedkyně AKVŠ tohle považuji za hrozně důležité, protože není možné takový dokument připravit v 9 lidech, což je počet členů výkonného výboru, a i kdyby se nám to podařilo, asi bychom to u stolu někde zvládli, tak by to nikdy nemohlo být připravené tak, aby to na ty následující 3 roky všem knihovnám vyhovovalo. Takže řekneme si i něco o tom procesu a zmíním některé důležité momenty, respektive momenty, které já považuji za důležité právě v dalším rozvoji knihoven. Kdybyste měli nějaké dotazy, komentáře, prosím, ptejte se kdykoliv během té mé přednášky. Jak jsem říkala, je to téma, kterým se zabývám dennodenně už mnoho let a byť se teda snažím mluvit tak, aby bylo vše jasné, abych nepoužívala nějakou takovou hantýrku, tedy vysokoškolsko-knihovnickou. Kdyby mi něco uniklo, objevily se termíny, se kterými nejste seznámeni, tak se klidně ptejte. I kdyby se vám něco nezdálo, přišlo vám, že říkám nesmysly v nějakých chvílích, tak prosím, budu moc ráda za váš názor. Teďka je poprvé ten moment, kdy zkuste se na pár vteřin zasnít, anebo je aspoň zamyslet, a představte si to, co se vám vybaví, když vám někdo řekne vysokoškolská knihovna nebo univerzitní knihovna. Nějakých pár asociací, velmi by mě zajímalo potom pár příkladů, které tady zazní. Co se vám vybaví, když se řekne vysokoškolská knihovna? I ti, kteří nás poslouchají na dálku, nebo kteří se budou časem dívat na ten záznam, si mohou tady to malé cvičení udělat. Byl by tady v posluchárně někdo, kdo by byl ochoten se podělit s náma o tu svou asociaci, co se mu vybavilo, když jsme tedy řekli vysokoškolská knihovna? Ano, děkuju. Nějaké další nápady, asociace? Ano, děkuju. Takže už máme jak sbírky, tak ten prostor. Tady to jsou důležité body, které si zapamatujeme, protože se k ním dostaneme. Ještě do třetice? Ano, to je dobrý nápad, souvisí s tím prostorem a zároveň s pocitem příjemným, který člověk může mít, anebo nemusí, ve chvíli, kdy se ocitne v knihovně, kde se ztratí po tom, co tam udělá 2 kroky, anebo se tam krásně dostane, kamkoliv potřebuje. Děkuju. Zkuste si uchovat ty myšlenky na vysokoškolskou knihovnu, které jste teďka měli. Ještě se tady k té takové asociační malé pauze vrátíme několikrát a bylo by docela zajímavé, kdyby se si i třeba sami pro sebe jenom monitorovali to, jestli se ta vaše představa vysokoškolské knihovny bude trošinku proměňovat, aspoň trochu, na základě toho, o čem tady dneska budeme mluvit. Tak si to udělejte jenom jako takové svoje vnitřní cvičení. Pokud dnes mluvíme o vysokoškolských knihovnách, není možné, aby jsme nezmínili vysoké školy.
protože, jak je vám všem jistě jasné, vysokoškolská knihovna nefunguje sama o sobě, je to nedílná součást vysoké školy, ať už v podobě tedy centrální vysokoškolské knihovny, anebo třeba knihovně na fakultách, na jednotlivých fakultách, tak jako to máte třeba tady na Masarykově univerzitě, nebo i třeba malá knihovna někde na katedře, nebo nějakého ústavu knihovna a podobně. Takže pokud jde o vysoké školy v České republice, tak tady máte jenom pro informaci, kolik existuje veřejných vysokých škol. Máme státní dvě vysoké školy, ty jsou takové specifické, to je Univerzita obrany a Policejní akademie. Nespadají pod ministerstvo školství, ale pod to své rezortní ministerstvo, tedy ministerstvo obrany a ministerstvo vnitra. Jsou velmi specifické, ale patří do rodiny vysokoškolských knihoven, teda vysokých škol a jejich knihovny do rodiny vysokoškolských knihoven. A potom samozřejmě máme velké množství soukromých vysokých škol. Těch 36, které jsou tady uvedeny, jsou ty, které jsou aktivní. Je vlastně ještě jednou tolik těch, které svoji činnost ukončily nebo z nějakého důvodu ji mají přerušenou. Všechny seznamy těch škol můžete najít na stránkách Ministerstva školství. Je to docela zajímavý přehled. Zároveň, jak se taky jistě zaznamenali, existují u nás zahraniční vysoké školy, které buď u nás mají přímo své sídlo, anebo tady mají třeba svou pobočku. Vysoká škola je tedy zřizovatelem té vysokoškolské knihovny. Tady prosím vnímejte tedy rozdíl, pokud jde tedy o srovnání té takové té veřejné městské knihovny třeba a vysokoškolské knihovny. Každá má jiného zřizovatele a zároveň tedy primárně spadá i třeba pod jiné ministerstvo. Což je v případě vysokoškolských knihoven jeden z takových prvních zádrhelů, na který můžeme narážet, protože my jako vysokoškolské knihovny spadáme pod své vysoké školy, které spadají pod ministerstvo školství. Zároveň, ale naprosto, myslím si, že všechny, zejména tedy knihovny veřejných vysokých škol, jsou registrované podle knihovního zákona u ministerstva kultury, takže zase musí se řídit knihovním zákonem a nějakým způsobem se tedy zodpovídají i ministerstvu kultury. Vzhledem k tomu, že spadají vysokoškolské knihovny pod ministerstvo školství a pod vysoké školy, tak se řídí i další legislativou, která se třeba veřejných knihoven vůbec netýká, a to je třeba zákon o vysokých školách, který knihovny třeba prakticky ovlivňuje tak, že řeší třeba zveřejňování vysokoškolských kvalifikačních prací, bakalářek, diplomek, dizertací, habilitací a podobných typů prací. A tím jednoznačně ovlivňuje to, jak třeba knihovny budují své fondy, jak je zpřístupňují nebo jak budují digitální repozitáře, o kterých se také budeme bavit. Takže tady to je jeden vlastně z prvních velkých rozdílů, na které narážíme, pokud bychom si říkali, jaká jsou specifika vysokoškolských knihoven třeba ve srovnání s knihovnami veřejnými. Další téma, které je velmi ožehavé mezi knihovníky, se řeší třeba mzdy. To víte, se řeší mzdy zaměstnanců v kultuře, které spadají právě třeba, nebo které se týkají i zaměstnanců městských knihoven, krajských knihoven. A my v rámci Asociace knihoven vysokých škol často řešíme, a proč se někde zvedají a nám se nezvedají a musíme se domluvit a všichni jako lobovat za ty knihovníky. Na vysokých školách a v jejich knihovnách tohle je trošku zapeklitější, protože každá vysoká škola má své mzdové předpisy, své tabulky, své tarify. A takže člověk, který pracuje v knihovně na Masarykově univerzitě, i když by měl třeba stejné číslo té třídy, tak má jiný plat než člověk, který pracuje v knihovně na Vysoké škole Báňské nebo na České zemědělské univerzitě, anebo i na Mendlově univerzitě v rámci jednoho města. Takže tohle je další takové specifikum, které vysokoškolské knihovny odlišuje od knihoven veřejných. V kontextu vysoké školy poslední věc, kterou zmíním, je zařazení té knihovny do struktury vysoké školy, které je klíčové a hodně, nebo několikrát ještě na to narazíme. Jak už jsem zmiňovala, máme knihovny na katedrách, máme fakultní knihovny anebo centrální
univerzitní knihovny. A z toho samozřejmě vyplývá i to, jak je ta knihovna zařazená do takového toho pavouka té organizační struktury té dané instituce. Takže pokud je od fakultní knihovna spadá pod tu fakultu, ředitel nebo ředitelka fakultní knihovny spadá buď přímo pod děkana nebo někoho z proděkanů, kdežto třeba u centrální knihovny, řekněme třeba u nás na univerzitě, my spadáme přímo pod rektorát a třeba mým přímým nadřízeným je jeden z prorektorů. V našem případě je to zrovna prorektor pro kvalitu vědecké a vzdělávací činnosti. Někde to může být prorektor pro pedagogickou činnost, někde prorektor pro vědu a výzkum. Někde je to třeba kvestor, tedy člověk, který na univerzitě zodpovídá za finance, tak má přímo pod sebou univerzitní knihovnu. Takže tohle je velmi odlišné i na jednotlivých vysokých školách, i na jednotlivých veřejných vysokých školách v rámci České republiky a zase by se nám těžko hledal nějaký společný vzorec. Je to ale velmi důležité, protože od toho, kam ta knihovna je zařazená, tak jako snadno anebo obtížně se dostává třeba k vyššímu vedení té fakulty nebo té univerzity a z toho i vyplývá nějaká její vyjednávací pozice pro různé situace, takže je to věc, které třeba věnovat pozornost a pokud třeba s tím zařazením ta knihovna není spokojená, tak třeba při změně vedení fakulty nebo univerzity je možné iniciovat nějaké vyjednávání o vylepšení té situace. Ty vysokoškolské knihovny nejen, že jsou zařazené do té vysoké školy, sami bez ní nefungují, nemají ičo vlastní, nemají takovéhle ty administrativní náležitosti, opravdu jsou nedílnou součástí té vysoké školy. Ale zároveň, jak už jsem tady zmínila úplně na začátku, je mnoho různých prvků a partnerů, které jsou pro ty vysokoškolské knihovny určující a kterým je potřeba věnovat pozornost. Není možné, když se bavíme o rozvoji knihovny na vysoké škole, aby jsme si i v rámci té knihovny, byť třeba celý tým té knihovny, sedli a řekli si, tak teďka tady to my budeme rozvíjet, tohle potřebujeme, tady to se nám líbí, potřebujeme zlepšit tuhle studovnu, aniž bychom komunikovali, zkoumali, získávali data, nějakou zpětnou vazbu, od některých z těch partnerů, které tady máme uvedené. Jsme spíš než nějaká, já jsem tady použila tu analogii těch planet a té sluneční soustavy, tak spíš než nějaká někde malá osamělá planetka, jsme opravdu jako součástí té sluneční soustavy. Byli bychom rádi, aby jsme byli to sluníčko, kolem kterého všechno obíhá, ono tak ne, to úplně vždycky je, ale máme tam velmi důležitou pozici. Pokud jde o ty prvky, které já bych chtěla zmínit, některé jsou úplně jednoznačné, samozřejmě vedení univerzity, vedení těch fakult, jednotlivé katedry, pedagogové a podobně. Tak to je věc, na kterou to by nás všechny napadlo tady na první pokus. Co je ale důležité, myslím si, že v posledních letech se dá vypozorovat trend, který přišel už i do České republiky, a to je vlastně rozšiřování tady té skupiny těch partnerů. Studentské organizace, které začínají mít zejména na některých univerzitách velmi silnou pozici, jejich velké množství a pro knihovnu je opravdu velmi důležité s nimi dobře spolupracovat, protože to velmi pomáhá třeba při propagaci jednotlivých služeb, nějakých výzkumů, různých akcí a podobně. Potom samozřejmě existují další knihovny, většinou jak v rámci té univerzity, tak ale v rámci třeba toho města, kde jsou krajské knihovny, různé specializované knihovny. V Brně i v Praze těch knihoven je opravdu mnoho a při té spolupráci není možné, nebo myslím si, že by byla škoda se omezovat právě jenom na spolupráci třeba s dalšími univerzitními knihovnami, i když třeba napříč celou republikou, ale je dobré si uvědomit, že tady máme nějakou muzejní knihovnu, nějaké archivy, nějaké specializované knihovny, třeba Ústavu akademie věd a samozřejmě tady krajské nebo městské knihovny, protože, a je to vidět, jak jsme si nedávno v rámci AKVŠ dělali takový průzkum, ty spolupráce opravdu dobře fungují, sdílení čtenářských průkazů mezi městskou a vysokoškolskou knihovnou, sdílení biblioboxů, pořádání společných akcí, vzdělávání navzájem si těch pracovníků knihoven. Tohle jsou věci, které už teďka velmi dobře fungují a je tam obrovský potenciál na to, aby se to dál rozvíjelo.
Potom samozřejmě existují odborné organizace, budeme mluvit o Asociaci knihoven vysokých škol, ale víte, že existuje SKIP a ZDRUK, Sdružení knihoven, a i tam se navazují v posledních letech, myslím, docela dobře vazby, protože jsou témata, která jsou sice pro vysokoškolskou knihovnu specifická, a krajská knihovna neřeší věci, které se týkají publikační činnosti a podobně, ale pak je mnoho témat, jako třeba otázka uživatelů se specifickými potřebami, nějaké komunitní akce knihoven, nebo otázky třeba zahraničních uživatelů a tak. Takže tohle jsou věci, které můžeme řešit společně napříč, jako bez ohledu na typ knihovny, ze kterého pocházíme. Fungování knihovny ovlivňuje i komerční sféra, jsou to dodavatelé od nábytku až po databáze a je to partner, se kterým samozřejmě se musí počítat, protože rozvoj technologií, který často probíhá v té komerční sféře, velmi ovlivňuje to, co knihovny mohou nabízet a měly by třeba nějakým způsobem dál rozvíjet. Veřejnost v posledních letech bývá stále častěji velmi jako cílenou skupinou, nebo skupinou, na kterou cílí služby vysokoškolských knihoven. Už myslím si, že u velké části z nich to není zdaleka tak, že by veřejnost tam neměla přístup, to vůbec, to ani není ze zákona možné, ale velmi se srovnávají ty podmínky, za kterých jsou jim služby poskytovány, a stejně jako veřejné vysoké školy chtějí propagovat a popularizovat práci, činnost vědeckou a vzdělávací, kterou dělají, aby jak si budovali obraz té univerzity u veřejnosti, tak stejně tak se do toho zapojují i vysokoškolské knihovny, spolupracují se základními, středními školami, protože vysoké školy jako celek spolupracují se základními, středními školami, dělají se letní školy, různé dětské univerzity, nějaké stáže třeba pro maturanty a podobně. Velmi teďka velký hit je spolupráce, protože univerzity mají třeba svoje školky, jesličky a školky nebo dětské skupiny, tak univerzitní knihovny připravují Noc s Andersenem a připravují čtení pro ty děti, zvou je, i mají třeba dětské koutky v rámci svých prostor. Takže opravdu se to všechno jako velmi otevírá a tohle jsou trendy, které určitě uvidíme i v těch následujících 3 letech. Spolupráce s médii, jak těmi univerzitními, tak těmi opravdu jako veřejnými, je vlastně teďka už nezbytnou součástí. Já teďka pro vaši představu jenom vám chci ukázat pár čísel, které jsou ze statistického výkazu Asociace knihoven vysokých škol. Jsou to data za rok 2016, přes za rok 2017 se teďka zpracovávají. Ale jenom abyste měli představu, abyste věděli, týká se to tedy veřejných vysokých škol s výjimkou Akademie výtvarných umění, která není členem Asociace knihoven vysokých škol. Takže tady vidíte některá čísla, tady ta se týkají tedy prostorů, týkají se počtu, ano? Protože mají pocit, že se na půdě Asociace knihoven vysokých škol řeší témata, která pro ně jako pro uměleckou školu nejsou relevantní, protože oni neřeší otevřené přístupy a nemají kapacity a tak. Takže byli a nejsou asi 3 roky teďka. Počty self-checků, počty biblioboxů, takže vidíte, že tohle jsou takové, ty opravdu je to takový ten hardware a prostory knihoven, které fungují. Tady to jsou některá čísla, která se týkají sbírek a počtu výpůjček a poskytovaných mezi knihovních výpůjčních služeb. Takže vidíte, že ty fondy jsou obrovské a zároveň, kdyby se podívali na jednotlivé univerzity, které mají své knihovny, byť jsou to třeba centrální knihovny, univerzity, které jsou třeba podobně veliké, tak uvidíte veliké rozdíly mezi ve velikosti těch sbírek. Někde prostě jsou to biliony, někde prostě třeba naše univerzita má 200 tisíc. Protože zdaleka už u nás jako převažují, máme 200 tisíc nebo 180 tisíc tištěných knih a 200 tisíc elektronických. Je to věc, která vyplývá z oblastí a témat, která se na té univerzitě studují a jsou zaměřené opravdu na přírodní, technické vědy a trochu IT a ekonomii, a opravdu ten fond živý je právě už spíš teďka v té elektronické podobě. Tady u tohle bych se chtěla zastavit, u těchto čísel. Vidíte tam
údaj, který je označen jako velikost nebo velikost té potenciální obsluhované populace. Znamená to, je to vlastně součet těch studentů a zaměstnanců těch škol, které jsou členy AKVŠ. Potom tam vidíte počet registrovaných uživatelů, to je to poslední číslo, které vidíte, že je velmi blízké tomu prvnímu, té skupině potenciálních uživatelů, a pak tam vidíte ty aktivní uživatele. Tohle je zrovna krásná ukázka toho, jak statistické výkazy, které sice se snažíme ladit a měnit, tak realita předběhla jakýkoliv formulář, který vyplňujeme, protože místo toho, aby na univerzitách studenti museli jít a zaregistrovat se do knihovny a pak teprve můžou aby potom mohli teprve začít používat všechny služby a zdroje, tak teďka, jakmile se na většině škol je to tak, že když se zapíší do studia, dostanou svoje přihlašovací údaje, které potřebují do univerzitního systému, tak v tu chvíli mohou pracovat s databázemi. Velmi často jim stačí studentská karta na to, aby mohli vejít do té budovy té univerzity a vůbec nějakým způsobem tam fungovat, a vlastně si jich nikdo nevšímá, dokud si nechtějí něco půjčit domů. Teprve pak často musí se jako aktivovat a právě se stanou těmi vlastně potenciálně tady aktivními uživateli, ale vlastně už nám to číslo nic neříká, protože to neznamená, že jenom těch 227 tisíc studentů využívá ty služby, jsou to ti, kteří se nějak aktivovali, ale pak mohou být jako desítky tisíc těch, kteří třeba využívají databáze, nikdy do knihovny nepřišli, aby si něco půjčili absenčně domů, chodí tam třeba jenom studovat a vlastně nemusí být registrovaní. Takže tohle je jenom taková věc, kde opravdu ta realita předbíhá všechno, co my jsme schopni třeba v těch výkazech zachytit. Ano? Dělá se to tak, že většinou to je, když provedl nějaký úkon za poslední rok. Jo, většinou to tak je, že z knihovního systému se dá ukázat, že něco vrátil, půjčil, zaplatil pokutu nebo něco takové. Nebo kombinaci, prosím. Je to velmi umělý počet. Proto říkám, a já schválně to jsem sem dala, protože máme o tom veliké diskuze, protože vlastně potenciálními uživateli a někdy i reálnými uživateli může být kdokoliv v rámci té univerzity, a ty statistiky jsou někde mají brány, někde nemají brány, někde čárkují, někde odhadují a někde teda tahají ta čísla z toho systému. Tak. Tady bych vás chtěla upozornit na číslo, které se týká té výuky. Budeme mluvit o tom, jak se vysokoškolské knihovny zapojují do informačního vzdělávání nebo vůbec tedy do vzdělávacího procesu. A kromě toho, že existuje různých x forem tedy toho vzdělávání, tak se knihovny zapojí a knihovníci do předmětů, které jsou akreditované, buď je má akreditovaná ta knihovna sama, anebo jsou zvaní do výuky předmětů, které mají prostě svůj kód a jsou v systému a ten knihovník tam vystupuje jako třeba jeden z lektorů, pokud ne jako garant. A ta čísla těch studentů každý rok rostou a je to opravdu jako velké pole, nebo pole s velkým potenciálem, kde se dá dál jako činnost těch knihoven rozvíjet. Teď, protože jsme mluvili několikrát už o asociaci knihoven vysokých škol, tak vám chci říct k ní pár vět. Vybrala jsem pár takových asi bodů, které mi v souvislosti s touhle odbornou organizací připadají nejdůležitější. Asociace knihoven vysokých škol v tuhle chvíli tedy sdružuje všechny veřejné vysoké školy a jejich knihovny, kromě tedy AVU, jak už jsem zmiňovala. V posledních letech nám stanovy umožňují zahrnout i soukromé vysoké školy a jejich knihovny, tak se snažíme oslovovat, ale zájem, protože kvalita, velikost a vůbec parametry těch knihoven na soukromých vysokých školách jsou velmi jaksi rozkolísané a jejich aktivita v těch oblastech, kterými se asociace zabývá, je vlastně malá až nulová, tak zatím tedy ty soukromé vysoké školy se nezapojují. Členy nejsou jednotlivci, ale jsou vysoké školy a za každou tu vysokou školu máme nějakou kontaktní osobu, což většinou bývá ředitel té vysokoškolské knihovny. A AKVŠ plní roli jaksi
takového partnera, který zastupuje vysoké školy při různých jednáních na takové té vysoké úrovni, právě třeba na ministerstvu školství, na ministerstvu kultury, při jednání třeba s Radou vysokých škol, Českou konferenci rektorů a podobně. Jak už tady zaznělo, existuje výkonný výbor, který má tedy 9 členů, má předsedu, místopředsedu, jednatele a vlastně řídí, zajišťuje, aby ta asociace fungovala, aby neskrachovala, aby zorganizovala za ten rok všechno, co si splní. A v rámci asociace jsou zřízené různé pracovní skupiny tematické, zaměřené na ty jednotlivé klíčové aktivity, kterými se asociace zabývá, o kterých budeme za chvilinku mluvit. A vznikají i takové různé ad hoc skupiny, když se řeší jeden konkrétní problém v rámci jednoho roku, tak svoláme skupinu lidí z různých těch univerzitních knihoven, aby sdělili své zkušenosti a nějakým způsobem se dohodli třeba, jaký bude další postup. A právě máme vždycky na 3 roky na fungování toho výkonného výboru máme strategický plán, který v letošním roce končí a od příštího roku s novým výkonným výborem bude i platný nový strategický plán. Kromě různých dalších akcí pořádá AKVŠ konferenci, která se jmenuje Bibliotéka akademika, která se koná vždycky jednou za rok. Letos se třeba konala v Plzni v minulém týdnu a jenom abyste věděli, příští rok se bude konat v Brně na VUT, takže pokud budete mít zájem, tak můžete tam i zdarma navštívit. Teď se dostáváme už takovým těm klíčovým tématům, které teda vysokoškolské knihovny v tuhle chvíli řeší právě prostřednictvím AKVŠ. Jsou to témata, na kterých jsme se před 4 lety, když se připravoval ten stávající strategický plán, shodli a která se rozvíjela a teď nějakým způsobem vyhodnocujeme a řešíme, jak s nimi budeme pokračovat dál. To první téma je zaměřené na otevřený přístup. Open access je to téma, se kterým jste se určitě setkali někde jinde ve výuce, nebo teďka zrovna před 2 týdny proběhl Open Access Week, což je taky akce, která je taková právě hodně viditelná. A je to téma, které vysokoškolské knihovníky teďka hodně vytěžuje. Za chvilinku si řekneme, jakým způsobem, jaký dopad to vlastně na knihovnu má. Potom je to podpora vědy, výzkumu a vzdělávání, což je vlastně, to jsou databáze a zajištění všech informačních zdrojů, které pro tady ty činnosti jsou potřeba. A pak je to právě téma toho informačního vzdělávání, rozvíjení informační gramotnosti, zejména studentů, ale nejen studentů. Ty vzdělávací akce probíhají i směrem k pedagogům. Jak otevřený přístup ovlivňuje nebo celé to hnutí, které kolem otevřeného přístupu k publikacím, k vědeckým datům a vůbec i celé to téma, které už se teďka někdy tak jako komplexně nazývá otevřená věda neboli open science, jakým způsobem to ovlivňuje knihovny? Samozřejmě nejen knihovny na vysokých školách, ale i třeba knihovny Akademie věd a Národní technickou knihovnu, všechny ty velké tedy národní tematicky zaměřené knihovny. Asi bych řekla, takovým nejhmatatelnějším dopadem bylo období, kdy se zřizovaly digitální repozitáře, ve kterých knihovny, a které často spravují ty repozitáře, případně je přímo vytvářely, tak ve kterých shromažďují všechny bakalářky, diplomky, které vaši kolegové napsali a obhájili v tom lepším případě. Nebo různé publikace, výzkumné zprávy z grantů a všechny tady ty věci, které musí být někde veřejně dostupné. Takže tohle bylo obrovské téma, které tak před 8 lety, možná už víc, ono to hodně utíká, jako vplulo na univerzity a na mnoha z nich se toho chopila tedy univerzitní knihovna a ten repozitář vytvořila a spravuje ho a zajišťuje, aby byl kompatibilní, aby všechno fungovalo tak, jak má. Potom samozřejmě ohledně toho otevřeného přístupu existuje spoustu jako vzdělávacích věcí, které je potřeba zajistit, taková osvěta, kdy se vysvětluje třeba doktorandům a i těm publikujícím už pedagogům, co to znamená, jaká jsou rizika, anebo naopak, že to třeba není tak rizikové, jak to na první pohled vypadá, že se nemusí obávat. A zajišťuje se
jakákoliv podpora, kterou ten pedagog má, velmi často ta konzultace vypadá tak, jako mám teď tady data, chci publikovat a velmi rád bych publikoval v časopise, který je v rámci Open Access, ale potřebuji, aby to byl časopis, který třeba zároveň má impact faktor nebo je ve Scopusu. A zkuste mi poradit, jak to funguje, řeší se poplatky, které se platí a podobně. Takže tohle je takový komplexní servis, který Vysokoškolská knihovna teďka poskytuje a samozřejmě tam musí mít tedy lidi, kteří tady to znají a znají i celý ten průběh toho publikačního procesu, což není úplně jednoduché, ale jako myslím si, že se v tom postupně všichni vzdělávají a zvládají to. Zároveň mnoho univerzit už samo publikuje třeba své časopisy právě v tom režimu otevřeného přístupu a existují různé platformy, které jsou sami open source, jako je třeba software, který se jmenuje Open Journal System, nebo je to systém spíš než software, to je ta zkratka OJS. A třeba u nás na univerzitě knihovna zajišťuje to, že když tady fakulty používaly různé redakční systémy na jaksi publikování svých elektronických časopisů a my jsme jim třeba pomohli s migrací tady na to OJS a mám kolegu, který s nimi tady to řeší a ve chvíli třeba se teďka zakládal nový univerzitní časopis, tak bylo možné nějakým způsobem jim ze strany knihovny podat tady tenhle servis. Takže vidíte, že tady se už hodně vlastně jako odchylujeme od takového toho běžného, co víme, že se v knihovnách děje, že se nějak jako tam čančají ty studovny a připravují se ty knížky a databáze a ta výuka. Teď už se hodně opravdu jako dostáváme k té podpoře toho publikování. Samozřejmě s problematikou otevřeného přístupu hodně souvisí téma predátorských časopisů, to by bylo na celou jednu velikou přednášku a jste se s tím během výuky setkali. Takže zase konzultace typu, dostal jsem nabídku na publikování v tomhle časopise, moc se mi to nezdá, mohli byste prověřit, jestli ten časopis je v pořádku, nebo ježiš, omylem jsem poslala článek do časopisu a teď mi řekli, že je predátorský, co s tím mám dělat. Takže tohle jsou věci, které knihovníci na vysokých školách řeší. Ta druhá klíčová aktivita je tedy zaměřená ještě jako více na podporu tedy vědy, výzkumu a vzdělávání, kde její bych řekla, takovým jejím jádrem je právě zajištění databázy, zajištění EIZ, to je taková ta zkratka naše tajemná, elektronických informačních zdrojů, jenom kdybyste se s tím někde setkali, jsou to prostě databáze a různé discovery systémy a elektronické knihy, elektronické časopisy, ale samozřejmě i tištěné knihy, skripta a podobně. Zrovna na těch elektronických zdrojích teďka po 3 letech, co vyhodnocujeme tady ty klíčové aktivity, vidíme, jak ta situace se proměnila tak zásadně, že vidíme, že open access a otázky elektronických informačních zdrojů se nám začínají čím dál tím víc prolínat, protože třeba když řešíme předplatná časopisů od nějakého vydavatelství, řekněme Elsevier, tak už teďka výše třeba toho předplatného by měla a v budoucnu čím dál tím víc bude záviset na tom, kolik toho je open access, kolik není. A tady už je potřeba dělat analýzy, které nám tady ty dvě problematiky míchají, takže my v tuhle chvíli jako velmi vážně uvažujeme o tom, že prostě z tohohle uděláme jednu aktivitu, kde se tohle bude řešit souběžně a nebude jedna pracovní skupina, která bude řešit databáze a licence a druhá, která bude řešit open access, ale všechno tady to dáme dohromady, protože stále častěji se stávalo, že se ty dvě skupiny musely stejně potkávat a tohle je prostě jednoznačný trend, který zase jako předběhl to, co my jsme si třeba před 3 lety uměli představit. Takže tady jenom, abyste viděli, jak opravdu, když něco si naplánujete, ono ne vždycky vám to tak hezky jako běží odděleně. Byť by to bylo jako jednodušší to tak řídit, ale prostě ta realita tak nefunguje. Další věc, která se týká podpory a zejména tedy vzdělávání nebo výuky a vzdělávání, je propojování systémů, které jsou v knihovně s dalšími univerzitními systémy. Napojení katalogu na Moodle, napojení třeba
třeba u nás na univerzitě máme velkou takovou databanku nahraných přednášek, které se mohou propojovat zase s univerzitním systémem a my to spravujeme, tu databázi. A řešíme s pedagogy, když oni chtějí dělat v sylabu doporučenou literaturu, jakým způsobem to navázat na třeba naše elektronické knihy a elektronické časopisy. A tohle jsou věci, které jsou hrozně důležité, je potřeba je dobře komunikovat, ale když se to podaří, tak ta knihovna se jako vpravuje víc do toho organismu té univerzity. Samozřejmostí, pokud se týká o podporu vědy, jsou takové ty různé nástroje, jako jsou třeba Insights nebo SciVal, které pomáhají hodnotit publikační výstupy, publikační aktivitu té dané univerzity nebo fakulty. A většinou vedle lidí, kteří zodpovídají za vědu a výzkum na té škole, se to zároveň se práci s těmi nástroji učí i knihovníci, kteří vlastně... Je to pro ně přirozená věc a pak pomáhají sami dělat ty analýzy a je to zase věc, která té knihovně přidává. Tak bych je to taková přidaná hodnota, kterou by ještě před pár lety nikdo nečekal, že něco takového knihovna bude zajišťovat a teď to začíná být jako velmi, velmi běžná věc. O té podpoře publikační činnosti už jsem mluvila. Hodně důležitá je teďka pro vědce vlastně jako... viditelnost těch výsledků, které oni publikují v jakékoliv formě. Takže třeba naše knihovna pořádá a mnoho dalších knihoven pořádáme semináře, které jsou věnované na takové ty specializované sociální sítě, které jsou učené pro vědce. Učíme je, jak si připravovat, nastavovat profily se s těmi svými identifikátory, jako je třeba ORCID, aby ty jejich publikace byly jednoznačně identifikovatelné, aby se nestrácely, aby oni si mohli vytvářet portfolio svých publikací, zjednodušovalo jim to práci potom, když si žádají o grant. Takže i tady to už je teďka běžná součást práce vysokoškolských knihovníků. No a ta poslední aktivita, abych vám taky zase víc odhalila, co se pod tím informačním vzděláváním skrývá a samozřejmě tohle je zase jenom výběr, každá ta aktivita sama by byla na celou přednášku. Tak hodně se teďka knihovny věnují z práci se studenty, s novými studenty, studenty prvních ročníků nebo těmi, kteří teprve budou na školu nastupovat. Jsou třeba těsně po zápisu a mají takové ty orientační týdny různé. A cílem je co nejlepší adaptace těch studentů na to vysokoškolské prostředí i po stránce toho, že oni se zorientují v té knihovně, budou vědět, kam si po prvních přednáškách, když dostanou doporučenou literaturu, mohou přijít napůjčovat učebnice, skripta, kde mohou shánět literaturu, až budou psát nějaké první seminárky nebo projekty. Ukazuje se, je relativně velké množství literatury, které ukazuje, zejména ze zahraničí, u nás tady ty výzkumy ještě dělané nebyly, že když je student jako pravidelným uživatelem knihovny, tak zároveň bývá úspěšnějším studentem. Samozřejmě můžeme si říct, ona tam je ta otázka té kauzality, jestli je v té knihovně, protože je dobrý student a i bez té knihovny by dobře uspěl. Každopádně existují i programy, když mluvíme o propojení informačního systému a knihovního systému, když vyučující nebo nějaký studijní referent vidí, že student postupně jako sbírá špatné výsledky v jednotlivých kurzech, tak ho může doporučit na konzultaci s knihovníkem. Tohle už jsou projekty, které právě v zahraničí probíhají a u nás máme v tomhle tedy veliké rezervy. Co je hodně důležité a na co se teďka na univerzitách klade velký důraz, je ta otázka kvality. Jak jsem vám zmiňovala, já jako ředitelka naší knihovny spadám pod prorektora pro kvalitu vzdělávací a vědecké činnosti, protože to je téma, které s novými akreditacemi, které na univerzitách teďka jsou, je obrovské a kvalita se hlídá ve všem. A už dlouhá léta se hlídá zejména u těch kvalifikačních prací, tedy bakalářek a diplomek zejména, to je ta největší skupina tohoto typu prací, které z těch školy vycházejí.
A víte, že jsou v naprosté většině veřejně dostupné, kdokoliv se na ně může dívat a rád to udělá a v určitých případech se tak i různě jako propírají v médiích a tak. A tohle je samozřejmě věc, které se ty školy chtějí vyhnout, chtějí, aby se nemuseli obávat toho, jaké práce od těch studentů vycházejí. A právě zapojení knihovníků do různých bakalářských a diplomových seminářů, kde pomáháme studentům zvládat takovou tu formální část té práce v tom smyslu, jak mají vypadat seznamy literatury, způsobit citování, ale samozřejmě na počátku zejména dohledání všech zdrojů, které oni pro tu práci potřebují, tak to je téma, na které vedení univerzity slyší a knihovny díky tomu vlastně mohou se zase jako víc a víc zařazovat do toho, co se na té univerzitě děje. S rostoucím počtem studentů, kteří studují buď tou kombinovanou, anebo čistě i distanční formou, zvedají se nároky na to, jaké služby tady ty online a na dálku knihovny mají poskytovat, a týká se to i vzdělávání, takže velmi často se konají různé webináře nebo se přednášky natáčejí a studenti potom mají možnost se na ně dívat z domova. Děláme konzultace přes Skype nebo přes nějaké jiné takovéhle prostředí, kde studenti s námi nazdílí přes obrazovku svoji diplomku, řešíme třeba právě ten seznam literatury a on, když je z Ústí nad Orlicí a studuje na ČZU, tak nemusí prostě tam kvůli té konzultaci jezdit. A nebo když na tu univerzitu už přijede, tak může se potkat se svým vedoucím a s námi třeba tady ty věci vyřeší online. Takže otázka metod výuky, zapojení různých technologií a tak, to jsou věci, které jsou teďka hodně, hodně aktuální. Ale všechno tohle, co teďka vidíte, jsou další věci, které se ve vysokoškolských knihovnách řeší. My jsme tady zmiňovali ta studijní místa. Prostor, ta knihovna jako prostor, kde studenti, samozřejmě nejen studenti, ale zejména studenti, mohou trávit čas, i když nechtějí studovat, ale je to takový ten společenský nebo chcete-li komunitní prostor, který třeba hezky, jako je to třeba tady jako vlastně opravdu v srdci té fakulty, anebo pokud je to univerzita, která má kampus, tak v srdci teda celé té univerzity. Ty studenti takhle se mohou potkávat, mohou chodit na promítání filmů, mohou chodit na výstavy, na různé další akce, které vlastně na první pohled s knihovnou nemají nic společného. Kdybyste viděli, kolik hodin diskuzí my jsme měli u nás v knihovně s kolegy, kdy jsme si vyjasňovali, co vlastně ještě je jako vhodné, aby se odehrávalo na půdě univerzitní knihovny. A teď opravdu nemluvím o ničem jiném, než o tom, jestli se tam hrajou deskové hry, nebo ty studenti vyrábí placky, anebo se tam někde lehnou a usnou, protože stávali ráno na 7:00 na přednášku a teď mají 2 hodiny volno. To se prostě tady nedělá v té univerzitní knihovně, takhle to nemá být. A vyjasňujeme si, že prostě to je dobře, že ten student tu knihovnu vidí jako místo, kde si v klidu může teda lehnout a zdřímnout, nebo si dát kafe, popovídat s kamarády, zahrát si hru, podívat se na film nebo něco takového, že to je. I to je univerzitní knihovna a možná čím dál tím víc právě tohle bude univerzitní knihovna. A je to otázka nastavení mysli těch knihovníků. Je to pochopitelné, když někdo pracuje v té knihovně 20-30 let a vždycky měl pocit, že student má přijít, půjčit si skripta, odejít, maximálně napsat kus seminárky na práci, něco teda na počítači, něco si okopírovat, oskenovat a zase odejít, tak těžko nebo trvá nějakou dobu, než se adaptuje tady na to nové pojetí, ale myslím si, že to je hrozně důležité. Vám tohle to už nebude dělat problém, protože vy sami už ty knihovny, ať už vysokoškolské nebo jiné, v téhle podobě zažíváte a bude to něco, co je pro vás přirozené. Velmi často knihovny se zapojí i do ediční nebo vydavatelské činnosti té univerzity. Zrovna třeba u nás na univerzitě teďka bude vznikat nově nakladatelství a bude pravděpodobně součástí té univerzity, teda té univerzitní knihovny, a na mnoha jiných vysokých školách už to takto je. Takže je to zase jako další činnost, do které se knihovny nějakým způsobem zapojují. Provozujeme e-shopy,
těmi knihami, které půjčujeme, ale zároveň se na té univerzitě i prodávají. Někteří studenti si je chtějí koupit, takže prostě jsou knihkupectví, kamena i teda online. A samozřejmě, co se v těch knihovnách odehrává a stále častěji, by tedy ve srovnání se zahraničím ještě pořád velmi málo, je samotný nějaký jako výzkum, nějaké studie, které ty knihovníci provádějí a pak je třeba publikují nebo je prezentují na konferencích, ať už tedy českých nebo zahraničních, ale myslím si, že se to také rozbíhá. Je to samozřejmě vždycky něco, co je nad rámec zatím těch našich pracovních náplní, protože knihovníci v České republice, na rozdíl třeba od Spojených států, kde jsou na univerzitách knihovníci, kteří mají v popisu práce to, že mají dělat výzkum, mají psát granty a mají jezdit po konferencích a publikovat, tak tohle u nás zatím není, ale myslím si, že není vůbec důvod, aby se to časem nestalo. Protože zase je to nějakým způsobem propagace nejen té knihovny samotné, ale celé té vysoké školy. Takže teďka cítím sama za těch posledních pár let, že je daleko lépe vnímáno to, že ten zástupce té knihovny jede někam a něco prezentuje. Není to jenom, že by to vedení vidělo a dva dny zase nebude v knihovně nebo utratí peníze za cestu na konferenci, ale spíš se tam už vyzdvihuje to, ano, on reprezentuje tu vysokou školu, tu naši školu na té třeba mezinárodní akci a je to vnímáno daleko pozitivněji. Takže ten vývoj je tam opravdu, ten posun je tam znát. Teďka si uděláme zase malilinkých pár vteřin. Zkuste si teďka představit, co vidíte, když se řekne vysokoškolská knihovna. Zkuste si se zamyslet nad tím, jestli třeba něco z toho, co jste teďka slyšeli, co se v těch knihovnách dělá, aspoň trochu posunulo to vaše vnímání, jestli třeba tam zaznělo něco, co jste nevěděli, že se ve vysokoškolských knihovnách děje a nějakým způsobem to třeba poopravilo, nebo ne poopravilo, ta představa předtím nebyla špatná, byla jenom jiná, tak poupravilo, bude správný výraz, tu vaši představu. Chce se někdo po upravení případné podělit, anebo si to necháte pro sebe? Proč se vysokoškolské knihovny vlastně snaží suplovat normální knihovny, třeba s Andersenem a takovýma akcemi? Neměl by se zabývat spíš svojí specifickou činností, než se spát vlastně normální knihovna? Jo. Tohle je názor. Já bych možná jenom trošinku oponoval o tomu ty vysokoškolské a normální, protože ono prostě jsou to normální knihovny, akorát každá má nějaký jiný svůj hlavní cíl. Já osobně bych tady to nebrala jako cpaní se do něčeho, ono se prostě proměňuje ta komunita, která tvoří tu vysokou školu. Před 10 lety nebyly, možná před 15, nebyly na univerzitách školky. Nebyly tam žádné dětské skupiny, nebyly tam žádné dětské univerzity. Je vidět, že ty vysoké školy jako celek nějakým způsobem zasahují jaksi širší okruh, než zasahovali doteď. Vždyť to byla odborná veřejnost a vlastní studenti a zaměstnanci. Teď ty vysoké školy, a mohli bychom se asi dlouho bavit o důvodech, jeden jsem už zmiňoval, je to nějakým způsobem propagace a jako formování obrazu té vysoké školy u veřejnosti. Další je určitě i budování si jaksi svojí budoucí klientely. Oni sahají na střední školy proto, aby zaujali studenty tím, co se na té škole dělá a aby ty studenti po té maturitě na tu danou vysokou školu šli. Víte to všichni, každá škola bojuje si o své studenty. Zároveň je to vylepšování prostředí pro zaměstnance té knihovny, takže tím, že tam je školka, tak oni vědí, že třeba je menší šance, že maminky, které pracovaly před mateřskou na té škole, třeba i v knihovně, prostě zmizí na několik let, protože nebudou mít školku anebo bydlí daleko a prostě nejsou schopné to zvládnout, tak tím je to vlastně jeden z benefitů. A všechny součásti té vysoké školy na tohle musí reagovat. Takže třeba ČZU je trošku specifická, tím máme stáje a máme Psinec a máme takovéhle věci. Všechny tady ty součásti se přizpůsobují tomu, že tam se objevují i děti a mají teďka možnost tam vozit dětičky na
ponících a takovéhle věci. Naše jídelny, všechny naše vybavení se musely přizpůsobit tomu, že se tam objevují i jako takovýhle malí klienti a nejenom tedy dospělí lidé. A stejně tak tohle dělá i knihovna. Pro nás je to výraz toho, že si jsme vědomí, že tam takováhle součást univerzity je, ta dětská skupina, že naši zaměstnanci, myslím, vši zaměstnanci té školy mají děti, které mají zájem o takovéhle akce a že jistě přivítají, když se něco takového bude dít tam, kde oni pracují a kde to znají a kde třeba mají přednost, protože jejich děti se na noc Andersenem třeba v knihovně v místě nedostanou a je to něco, co zkoušíme. Takže takhle bych já to asi vysvětlila. Samozřejmě o tomhle komunikujeme s veřejnými knihovnami a myslím si, že nikdo z nich to nebere jako cpaní se, naopak jsou rádi, protože oni sami nemají dostatečné kapacity pro všechny děti, které mají zrovna tady to přespávání zájem a velmi ochotně nám radí, dělí se s námi o své zkušenosti, takže takhle bych to asi viděla. Jo? Zaprvé máme docela dobře, myslím, vystižené to, kdy kdo vyskytuje. Nevím, jak je to na jiných vysokoškolských knihovnách. Ono těch vyučujících v té knihovně se tak moc jako nepohybuje, ale tohle jsou věci, které probíhají v době, kdy zrovna tam ti vyučující nejsou. Na druhou stranu, z naší zkušenosti je, naši studenti si hrajou v tom dětském koutku, protože se jim to líbí, že tam mají tu autodráhu a když tam mají děti, myslím si, že to není to jenom z toho vysokoškolského prostředí, je to všude. Víte, že se míchají děti a seniori, míchají se různé skupiny právě proto, že prostě takhle jako tady spolu žijeme. A já si myslím, že je strašně dobře, že ty univerzity, které do jisté míry byly vždycky aspoň trochu takové jako izolované a trošku jako exkluzivní, že tohle se z toho vytrácí a nějakým způsobem, samozřejmě tam je i velká otázka propojení toho, já nevím, jestli z vás někdo má třeba malé děti a studuje s malými dětmi, ale u nás třeba, jakmile jsme zřídili dětský koutek a možnost přebalování v knihovně, tak zase jako jsme měli tolik pozitivních reakcí, protože ty studentky v tom kampusu takovouhle možnost nemají. Oni potřebují si dojít na to studijní. Mají babičku, která tam běhá s kočárkem v době, kdy oni jsou na přednášce a když prší, tak si může zalézt nám do toho koutku. Je to opravdu reakce na to, že se už ta cílová skupina vysoké školy jako celku a tím pádem i vysokoškolský knihoven už není zdaleka tak homogenní studenti po maturitě, kteří jdou bakalář, magistr, končí v 25, odchází, zakládají rodiny. Vůbec už to takhle nefunguje. Do studia se vrací lidé, kteří zahajují druhou a třetí kariéru, mění obory nebo z nějakého důvodu neměli možnost studovat a vrací se lidé, kteří dřív nemohli, protože se fyzicky třeba nedostali do té knihovny a takovýmhle způsobem my se snažíme na tohle reagovat. Takže tohle asi by byla moje reakce. Jo? Děkuju za ty dotazy. Když jste viděli všechny ty činnosti, které jsem zmiňovala v rámci těch klíčových aktivit, k tomu samozřejmě patří všechny ty běžné knihovnické věci, jako je katalogizace, akvizice, výpůjčky, nějak zpráva těch studoven a tak. Je toho opravdu hodně. Z pohledu člověka, který se na to dívá zvenku a třeba to takhle poslouchá, tak se vám to může zdát hodně. Kdybyste mluvili s mnoha kolegy ve vysokoškolských knihovnách, tak řeknou, je toho čím dál tím víc, už nevíme, jako, jak se s tím poradit, nemáme lidi, kteří by to dělali. Je to jako opravdu hodně náročné, ty nároky jsou vyšší a vyšší. Takže někdy to může být takové jako až tedy prostě příliš. Zároveň v mnoha knihovnách a KVŠ se tady to snaží podporovat, právě jaksi objevení se tady těch nových témat, která se zdá, že se jenom jako přidávají na tu kopici těch už stávajících povinností. Velmi často to byl takový jako silný motiv, takový spouštěč k nějaké větší změně.
Protože se prostě ukázalo, že to nejde, že prostě ta knihovna buď není nafukovací, nebo počty lidí nejsou nafukovací, nebo jejich kompetence, nebo prostě něco takového. A je potřeba s tím nějakým způsobem pracovat. Samozřejmě nám vlastně jako skoro nezbývá nic jiného, ale nechci takhle to vyzní dost negativně. My prostě chceme začlenit všechna tady ta nová témata, nebo služby, nebo typy informačních zdrojů, nebo nějaké systémy, technologie, které jsou k dispozici, protože to zvyšuje velmi často, nebo děláme to jenom, když to zvyšuje kvalitu těch služeb pro ty jednotlivé naše uživatele. Zároveň, a to je strašně těžký bod pro mnoho knihovníků na vysokých školách, musíme někdy dojít v té diskuzi k tomu, že se rozhodneme, že ano, přidáváme toto a to, ale musíme tedy vybrat věci, které necháme být. Je to něco, když si představte si sklad plný knih a vy chcete nakupovat ty nové, aby studenti měli ty nejnovější knihy k dispozici, ale už se vám to tam nevejde. Musíte v jednu chvíli vybrat ty knihy, které se nepůjčují a kterých prostě se zbavíte. Stejně tak je to s těmi povinnostmi, které ta knihovna dělá. Samozřejmě můžete do jisté míry nabírat lidi, dávat, vytvářet nová oddělení, nové útvary, pokud vedení knihovny univerzity k tomu, jako tomu přeje. Ale zároveň v určitých chvílích si musíte říct ano, my prostě nepotřebujeme 5 katalogizátorů, protože jsou zdroje, ze kterých můžeme informace o našem fondu brát, aniž bychom tady museli to všechno jako na zelené louce katalogizovat. A jsou nové podoby akvizice, kdy všechno nemusí vybírat ten akvizitér do něčeho, zejména u elektronických knih, prostě pustíme uživatele, ať oni si tu akvizici nějakým způsobem řídí sami. Možná se v rámci výuky slyšeli o PDA nebo DDA se používá, to Pattern-Driven Acquisition, kdy opravdu jako uživatelé si vlastně vybírají, jak knihovna třeba jenom moderuje nějakým způsobem tu akvizici. Tohle všechno jsou technologie, které nám umožňují některé části těch dosavadních agent v těch knihovnách nechat, jakoby ne úplně zbít, ale třeba nějakým způsobem umírnit a tu kapacitu těch lidí věnovat na něco jiného. Stejně tak je trend, že čím dál tím méně jaksi kvalifikovaných knihovníků by mělo v té knihovně dělat takové, to říká se tomu takové, v angličtině se tomu říká takové ty transakční záležitosti, to znamená, že někomu něco přes půl podáte, přes půl si to od něj vemete, zařadíte to do fondu. Není vůbec důvod, aby tady to dělal kvalifikovaný knihovník. My, a na mnoha školách to je, my máme velmi dobrou zkušenost se studenty ČZU a to nemáme tam žádný kisk ani ujisk, nejsou to studenti knihovnictví, jsou to studenti, kteří chtějí dobrou brigádu v teple, v místě, kde mají školu a koleje a velmi nám pomáhají a všechno tohle mohou dělat a naši knihovníci mohou se věnovat jiným věcem a je to jako těžká změna, byť je to změna jenom vlastně v mysli, která je náročná, ale je potřeba tohle udělat. Samozřejmě je vždycky důležité uvědomit si specifika té své knihovny, té své vysoké školy, toho prostředí, ze kterého vycházíte. Nikdy nebude pravidlo, když řekneme tak a teďka 3, 2, 1, teď všechny vysokoškolské knihovny zruší skripta nebo budou mít jenom elektronické knihy nebo něco takového, protože tohle nebude fungovat. Jak jsem já zmiňovala u nás, tím, jak jsou tam přírodní vědy, máme tam techniky, ajťáky, ekonomy, ti všichni závisí z naprosté většiny na úplně aktuálních zdrojích, zejména článkové literatuře, plus se na ČZU hrozně učí podle skript. Takže my máme takových skript, které, když nám přijede někdo, tady kdyby k nám přijela kolegyně Markéta Bočková, tady od vás fakulty přijede k nám, tak řekne, pro boha, na co tady máte skript a to jste 200 let za opicem a to ona by neřekla. Ale asi by se podívala, protože tohle tady neuvidí. Jo? Ale zase vím, že když přijedu na Mendlovku, tak tam to bude. Je to podobný styl výuky, podobné obory a tohle je třeba respektovat. Takže je vždycky potřeba dát pozor, aby šlo jako dobře převést ty zkušenosti, třeba které si vozíme ze zahraničí, anebo i z jiných knihoven v rámci České republiky, jestli to jde převést jinam. Zároveň,
ale je potřeba, i když je něco zaužívané a máte pocit, že se to tak dělá vždycky a že to nějak tak jako funguje, všichni jsou na to zvyklí, tak se nebát teda měnit, ale je potřeba dobře argumentovat, dělat si různé průzkumy, zvát studenty v rámci různých focus group, diskuzí. Tohle jsou věci takové ty designové, které vy tady na KISKu velmi dobře znáte, velmi dobře děláte a my se je od vás učíme a používáme je u nás v knihovnách. A zároveň to je samozřejmě velmi náročné na rozvoj jak těch každého toho pracovníka, samozřejmě rozvíjet se musí zejména ti vedoucí, aby mohli zároveň potom rozvíjet i ty své podřízené v rámci třeba oddělení, takže to je věc, která je důležitá. A největší problém, na který při těch změnách narážíme, je to, že prostě máme každý, když si myslíme, že jsme sebe jako otevřenější a přístupnější změnám, tak každý máme nějaké nastavení osobnostní, máme nějaké zkušenosti, nějakým způsobem ta mysl nám funguje a můžeme na to narážet. Znáte takové to, že jo, když se chce, tak to jde. Ono to tak vždycky úplně nejde, ale myslím si, že je dobré jako tady z toho vycházet. Je to otázka managementu změny, o které jste možná slyšeli. A pokud jde o vysokoškolské knihovny, tak ty zkušenosti, které máme, jsou vždycky ty nejlepší, takové ty best practices, vycházejí z toho, že ta knihovna je schopná spolupracovat, je schopná propojovat části univerzity, témata, jednotlivé lidi, které třeba někoho předtím nenapadlo propojit. A pak ta synergie jako funguje velmi dobře. Je potřeba nebát se, nečekat, až všechno budete mít vyladěné a bude to všechno dokonale připravené, protože tak to nikdy nebude a nikdy to nevyzkoušíte a když to nic nevyzkouší, tak nic neskazí. A je to věc, která může, i ta špatná cesta může tu knihovnu posouvat dál. Protože nechceme z pozice tady AKVŠ, aby ty knihovny na to byly sami, snažíme se teďka připravovat ten už zmiňovaný strategický plán na další 3 roky. Máme štěstí, protože je spousta zdrojů inspirace, ze kterých můžeme vycházet. Samozřejmě existuje tam nějaká kontinuita. Viděli jste, že máme nějaké klíčové aktivity, se kterými pracujeme, které můžeme už si teďka vyhodnotit. Vidíme, jak to funguje. Mluvila jsem třeba o té plánované fúzi těch elektronických informačních zdrojů a otevřeného přístupu. Tohle je typický příklad toho, kdy se vlastně jako dodrží ta kontinuita, protože všichni vidíme, že ty klíčové aktivity jsou pořád relevantní, ale musíme nějakým způsobem je jako upravit, v tomto případě třeba spojit a pokračovat s nimi dál. Mezinárodní kontext, to je věc, která je jasná, jezdíme do zahraničí, čteme články, snažíme se zvát sem zahraniční hosty, aby oni nám pomáhali, jak se nějakým způsobem formovat ty naše myšlenky, nové trendy v oboru, nějaký ten oborový kontext, to je to, čím vy se zabýváte v rámci studia, takže to je taky věc, kterou není třeba dál jaksi rozvíjet, ale institucionální kontext je důležitý, nějaký ten kontext legislativní a potom se snažíme sbírat informace a podněty přímo z těch vysokoškolských knihoven a samozřejmě i výkonný výbor absolvoval takových jako několik brainstormingů, kde jsme se fakt jako snažili jít až úplně tedy k jádru toho, proč tak asociace tady je a proč ne. Teďka si řekneme si pár věcí zejména k tomu institucionálnímu kontextu. Je důležité, já jsem tady už několikrát zmínila to, že se snažíme, aby ta knihovna byla opravdu nedílnou součástí té univerzity. A to musí jít nejen proto, že budeme mluvit jako napříč tou univerzitou s lidmi, se kterými chceme a potřebujeme a měli bychom mluvit, ale zároveň se různé strategické plány a koncepce rozvoje té knihovny budou ladit s těmi dokumenty, takovými podobnými dokumenty, které má každá vysoká škola, různé dlouhodobé záměry, třeba teďka tady máte, vidíte několik priorit, jako je zajišťování kvality, nějaká relevance, kvalitní výzkum a vývoj a podobně. Tohle jsou všechno témata, které vysoké školy řeší, vůči ministerstvu školství každý rok musí
jak si posílat zprávy o tom, že se těmhle tématům věnují. A tohle přesně jsou témata, do kterých všech se vejde činnost vysokoškolské knihovny a kde se to dá všechno krásně připojit, propojit. Takže tohle je velmi důležitá věc. Já jsem teďka zmiňovala ty diskuze, které jsme měli v rámci výkonného výboru. Já už jsem tady dneska jednou zmínila jméno Markéty Bočkové, která je ředitelka tady knihovny u vás na Filozofické fakultě a která pro ředitele knihoven měla na jaře krásný workshop, který byl zaměřený právě na to, aby jsme si ujasnili, proč některé věci děláme. Teďka jsme tady řešili to, proč se ty knihovny zapojují do aktivit, jako je Noc Andersenem a tady ty komunitní věci. Tohle jsou věci, které my na ně každý máme odpověď, protože jsme se snažili samozřejmě o tom přemýšlet. Jenom ne jak to dělat, ale proč to dělat. A my jsme tohle stejné absolvovali s kolegy. Ty diskuze nejsou vždycky jednoduché, ale my jsme zkusili se to právě s kolegy z výkonného výboru a řekli jsme si takové vlastně, jako proč by AKVŠ měla existovat. Dokonce tam padla i taková ta otázka, jako co by se stalo, kdyby přestala existovat. A dobrali jsme se k některým odpovědím, tady to je jenom výčet takový krátký z nich. Z mého pohledu jsou to odpovědi jako relevantní a dobré a snažili jsme se tam vypíchnout právě ty věci, které ty knihovny jako jednotlivé instituce by nemohly zvládnout nebo by vůbec neměly možnost řešit, vystupovat jako partner pro třeba konferenci rektorů nebo rady vysokých škol. Takže tady jsme se snažili zodpovědět, proč ta AKVŠ má dávat takovýhle servis. A pak samozřejmě přijdou ty otázky, jak a co dělat. A tam už pak krásně funguje spolupráce s těmi vysokými školami, ze kterých a jejich knihovnami, ze kterých my jsme dostali formou takového dotazníkového průzkumu, jsme dostali tipy na témata, která oni mají pocit, že jsou teďka relevantní a jsou teďka důležitá a v rámci těch následujících 3 let je nutné, aby se jim vysoké školy a tedy i AKVŠ věnovaly. Takže jsou to tedy knihovní systémy, protože dosluhují a řešíme nové a řešíme si komerční nebo open source a podobně. Otázky, které se týkají rozvoje manažerů těch knihoven, protože nevím, kolik z vás pracuje v knihovně, nebo uvidíte, až si pak budete pracovat v knihovně, ale myslím si, že velmi brzo dojdete k tomu, že ta knihovna je často prostě taková, jaký je ten ředitel nebo ředitelka té knihovny, protože ti jednotliví pracovníci můžou udělat strašně moc, ale v jednu chvíli je bod, kde se zarazí a ve chvíli, kdy není podpora toho vedení, tak prostě se dál nedostanou. A nebo je to hodně nepříjemné a všechny to potom jako otráví. Takže my jsme se teďka rozvoj manažerů knihové, nejenom těch nejvyšších vedoucích, ale třeba i vedoucích oddělení vzali jako opravdu jako důležitý bod, kterému se chceme věnovat. Samozřejmě se dál musí rozvíjet rozvoj těch specializovaných, takových těch oborových knihovníků různých, ale to běží docela dobře, si myslím, už teďka. Různé stáže, získávání zkušeností v jiných knihovnách a velké téma je, to už jsem zmiňovala, ta ediční a ta vydavatelská činnost. Tohle, ty témata, které jste viděli tady, to byly ty, které vybírali ze seznamu a tohle bylo těch 5 nejpopulárnějších. Pak se tam objevily náměty, což je vyloženě už taková ta potřeba, která vzešla, aniž bychom ji my jako navrhli, tak vzešla tady ze strany těch vedoucích. A otázka tedy právě vzdělávání knihovníků, těch stáží, nějaké ad hoc pracovní skupiny, které se týkají jednotlivých témat, newsletter, že by AKVŠ měla, nestačí webové stránky, ale chtěli by newsletter, kde se jim vždycky shrnou nějaké novinky. Otázky novely knihovního zákona, to je taková ta legislativní záležitost a právní minimum pro knihovníky, protože velmi často knihovníci na vysokých školách řeší, ale nejen, řeší třeba veřejné zakázky, smlouvy a další věci, takže to je věc, která je opravdu jako velmi palčivá. A potom i takové to právo, které se týká, takové ty pracovně právní otázky, týkající se tedy přijímání a potom rozloučení nebo loučení se s jednotlivými zaměstnanci a tak. Tohle jsou věci, které jsou čím dál tím potřeba. Já jsem říkala, že vám trošinku naznačím, jak probíhá ten proces práce na takovémhle strategickém dokumentu. Jak jste viděli, my jsme
vycházíme z toho, co bylo, pak jsme si teda sedli v rámci výkonného výboru, pak jsme sáhli do té naší nejbližší skupiny, kterou máme k dispozici, a to jsou ředitelé těch knihoven. V tuhle chvíli zpracováváme draft toho strategického plánu, ten znovu s těmi řediteli prodiskutujeme, a až zapracujeme další jejich připomínky, tak bychom chtěli ho úplně prostě volně vystavit a vlastně formou takového jednoduchého formuláře se k němu bude moct vyjádřit úplně každý. A na základě těchto připomínek, které zase prodiskutujeme v rámci výkonného výboru, vytvoříme finální verzi, kterou potom schvaluje výroční konference AKVŠ. Tak jenom, abyste měli představu, není to návod na žádný jako ideální způsob přípravy takového dokumentu, ale je to ten nejlepší způsob, který jsme za stávající situace mohli jaksi připravit a je to nebo vymyslet, a zároveň je to jako asi je to výrazně otevřenější, než to bylo u toho předchozího strategického plánu, a jsme zvědaví, jak to dopadne. Protože ať ten plán dopadne jakkoliv, ať bude mít tedy jakoukoliv podobu, budou tam jakékoliv aktivity, na které se budeme chtít zaměřit, nebo priority, tak vždycky pak dál bude fungovat zase jenom jako na základě té spolupráce, která tedy je potřeba předtím a bude potřeba potom při té realizaci. A můžete třeba i vy komentovat a připomínkovat. No a teď už se dostáváme úplně do závěru. Jak si nějakým způsobem představit, když teďka v následujících těch třech letech každý ředitel vysokoškolské knihovny bude pracovat na nějakém, ne úplně jako, že by došel k nějaké knihovně snu, na to ty tři roky stačit nebudou a všechno se zase promění, a to, ale aspoň udělat pár kroků tím směrem, tak když bychom si ten směr měli naznačit, tak co je klíčové pro to, aby ta knihovna mohla fungovat tak, jak si všichni představují? Na prvním místě je to to, že ta knihovna a její priority, nějaké její vize souzní s tím, jaké jsou priority a vize a mise a cíle té mateřské vysoké školy. Bez toho to nejde, když tyhle věci nebudou sladěné nebo půjdou dokonce proti sobě, tak nikdy to propojování, které je tak důležité v rámci té školy, nemůže fungovat. Takže tohle je věc, která je strašně důležitá a je potřeba tomu věnovat mnoho hodin různých jednání a studování těch dokumentů strategických, aby tohle se opravdu jak na papíře, tak v realitě podařilo. A na základě toho my pak můžeme budovat nějaká partnerství, pokud možno co nejpevnější, v rámci té univerzity, s vedením univerzity, s vedením fakult, mezi knihovnou a IT oddělením, mezi knihovnou a tou školkou třeba, o které jsme mluvili a podobně. Protože vždycky ten postup k nějakým zlepšením sebou přináší změny. A nikdy se nestane, ale to se nestane na žádném pracovišti, pravděpodobně pokud nejde o nějakou malinkou firmu, že by všichni najednou naskočili na tu vlnu té změny, byli stejně nadšení, byli stejně ochotní k té změně přispět nějakým svým dílem, tak je strašně důležité kvalitně všechny ty změny a i přípravu těch strategických dokumentů, koncepce třeba rozvoje té knihovny, komunikovat s těmi zaměstnanci. V určitých fázích nejprve třeba s vedoucími oddělení, když vidíte, že máte na jedné lodi vedoucí oddělení, tak můžete je požádat, ať začnou o tom komunikovat se svými podřízenými, nebo se potom můžete sejít jako celá knihovna a začít o tom diskutovat, dát všem pocit, ale nebo ne pocit, ale reálně je umožnit se na těch změnách nebo na návrhu těch změn podílet, mít nějaké nápady. Někdy je dobré z pozice vedení té knihovny ustoupit v něčem, co není třeba úplně klíčové, a dát možnost, aby zaměstnanci té knihovny, kteří třeba pracují v těch službách, měníte něco ve službách, aby se to opravdu udělali podle sebe, protože oni jsou ti, kteří tam budou pracovat, a když tady tu možnost jim dáte, tak daleko ochotněji budou přistupovat na změny, které vy třeba považujete za klíčové, opravdu přes ně nejede vlak a víte, že to prostě musí být takhle, tak daleko snáze je získáte k tomu, aby tyhle změny akceptovali. Tohle všechno souvisí s tím, že vy průběžně jako i pro ty své přemysl, samozřejmě pořešíme uživatele a profesoři a studenti, aby byli spokojeni, aby se jim v knihovně líbilo,
je strašně důležité, aby se v té knihovně líbilo těm knihovníkům, kteří tam pracují, aby to pro ně bylo místo, které je inspirativní, kde se mohou učit, anebo prostě mohou tam dělat to, co je baví, čím rádi tráví čas. Kdo chce být schovaný, tak aby měl možnost být schovaný, kdo se rád vidí s lidmi, tak aby se mu přizpůsobila ta práce, aby ta náplně ho opravdu obsahovala to, kde se co nejvíc jako potkává s lidmi. A tohle je věc, která vám pomůže zase tu knihovnu posouvat dál. Mluvila jsem o té výuce. Ten průnik do té výuky ještě musí být hlubší, i když to třeba nemusí být počty odučených hodin, ale může to být právě třeba propojení těch systémů, katalogu a Moodle a nějaké ty online konzultace a tady ty věci, spolupráce s pedagogy na nákupu literatury. Tohle to je klíčová věc, která sice jako funguje, ale je tam daleko větší prostor ještě tady to vylepšovat. A velká část kapacit knihoven bude určitě jaksi napřena směrem k té podpoře vědy, otázce nejen teda zajištění těch elektronických informačních zdrojů, ale podpora toho samotného procesu, třeba otázky ukládání výzkumných dat, management těch výzkumných dat, aby byla ta data udržitelná. Už teďka existují pozice, které se nazývají jako data librarian a jsou to opravdu lidé, kteří pracují v knihovně a jsou podporou těm vědeckým pracovníkům tak, aby oni věděli, že když nazbírají data, že je budou mít správně popsaná, uložená, takže se jim nestratí a případně i zpřístupněná ostatním, aby oni na nich mohli dál jako bádat. A nikdy, myslím si, že byť, jak už jsem tady několikrát zmínila, že mnoho studentů třeba do té knihovny nepřijde, pedagogové tam chodí fyzicky málo, zejména právě na těch přírodovědných školách, ale ten prostor jako takový pořád bude důležitý, bude se hodně proměňovat. Myslím si, že fondy postupně jako ustupují trochu těm samotným studentům, ale hodně záleží na těch jednotlivých oborech. To je velmi specifické. Jenom chtěla bych vás upozornit, jestli možná znáte knihu, ona je docela stará, už napsal ji Ray Oldenburg, jmenuje se The Great Good Place a je to, možná se slyšeli o konceptu třetího místa, tedy kromě domova a práce, nebo pro vás třeba školy, je to takové to třetí místo, kde hrozně rádi trávíte čas a velmi často se o knihovnách mluví jako o tom třetím jako nejvíc super místě, které ti lidi mají. Já když jsem hledala k tomu nějaký ilustrační obrázek, který jsem tam nakonec nedala, tak mi všude vypadl Starbucks z nějakého důvodu. Takže to mi přišlo docela zajímavé, ale mezi tím se objevilo pár knihoven. No, ale Google tady to poskytl, tak jsem to nakonec nechala bez ilustračního obrázku. A teďka si na závěr dovoluju jeden citát, který je velmi čerstvý z minulého týdne, kdy probíhala konference Bibliotéka Akademika a jako hosta jsme tam měli paní kvestorku od nás ČZU, která měla hrozně hezké povídání a zakončila ho tím, že vysokoškolské knihovny by měly být takovou tu sebevědomou součástí vysoké školy, protože proto mají všechny předpoklady. Ne vždycky tomu tak je. Nevím, jestli je to nějaký někdy jako osobnostní rys, někdy lidí, kteří pracují v knihovnách, ale myslím si, že to je škoda a že někdy to i brání té spolupráci, když třeba i vedoucí knihovny k tomu přistupuje, tak no, ta knihovna tady nikoho nezajímá, co já budu se jim vnucovat se svými nápady. Ale myslím si, že třeba tohle je věc, kterou já mám kolegy, kteří jsou tak třicátníci, možná třeba buď stejně staří jako vy, nebo o trošinku starší, ale už tady to vůbec nemají. A je to hrozně příjemné, protože se pak společně jako můžeme nebát jít do věcí, které třeba jsou trochu jako vykročením z té komfortní zóny, ale můžeme to spolu zkusit a ve chvíli, kdy to vychází, tak je to pak skvělé pro tu knihovnu směrem k univerzitě a samozřejmě potom pro celou tu školu jako takovou. Takže můžete, nebo tak v ideálním případě byste teďka odsaď odcházeli s tím, že máte nějakou představu o tom, jak by ta vysoká škola a její knihovna mohla vypadat. Ve chvíli, kdy v ní budete pracovat, tak to budete mít ve svých rukách, nebo třeba pokud už pracujete. A já vám moc děkuju za pozornost. Tady budete mít odkazy na Facebook AKVŠ, web AKVŠ, je tam můj e-mail.
Pavlína samozřejmě na mě má kontakt. Kdybyste kdokoliv cokoliv potřeboval, tak dejte vědět a já moc děkuju, že se tady vydrželi takhle do večera a pokud máte ještě nějaké dotazy, tak jsem k dispozici. Ano. Jasně. Jasně. Ono samozřejmě tohle, ty propagace a i ty jednotlivé služby jsou hodně individuální, pokud jde tedy o knihovnu, jako pro každou individuální knihovnu, ale já teda, kdybych mohla mluvit za naši knihovnu, tak my používáme, máme možnost, máme spolupráci s IT oddělením, které nám umožňuje třeba e-mailem jako oslovit všechny studenty kombinovaného studia. Je to prostě na ně zacílená informace. Zároveň u zápisu se snažíme informovat. Máme něco, čemu se říká knihovní rada, což je skupina lidí, jsou to proděkani pro studium na jednotlivých fakultách, se kterými se několikrát ročně potkáme, dáváme jim informace o tomto a oni potom informují svoje kolegy na fakultách, kteří potom už sami třeba k nám ty studenty posílají, řeknou nám, řeknou jim, vy u mě píšete diplomku, tady těch 15 studentů mě píše diplomku a chci, abyste absolvovali seminář, kterýž knihovna učí i přes web, jako webinář, o citování a vyhledávání informací. Takže takovýmhle způsobem je to vždycky jako taková ta postupně se jaksi nabalují ti zájemci, ale my třeba ty webináře jsme spustili v tomhle semestru a vlastně jsme jako velmi překvapení, jak to funguje. A oni potom studenti nejlépe jako si to řeknou potom všechno jako mezi sebou. No, děkuju za ten dotaz. Myslím si, že se tohle hodně proměnilo. Já jsem trošku na to narazila, jak jsem říkala, už to prezentování na těch konferencích a působení v různých odborných organizacích už ty knihovny, ty školy berou jako spíš dobrou vizitku té dané školy. Pokud jde o publikační činnost, je to kuriozní. A když nám před pár lety vyšel první článek, který jsme mohli jako přihlásit do toho našeho, do té databáze té publikační činnosti, tak pro nás nikdy neměli žádnou kolonku, protože nikdo nikde nepočítal, že by knihovna mohla fungovat, tak nám takovýmhle způsobem působit, tak nám založili kolonku a už teďka se ji teda snažíme plnit. Takže tohle si myslím, že je taková jako hezká analogie toho, jak se to prolamuje a postupně, tady to je takový led, který tady se postupně jako probourává a stále častěji jsou knihovny zapojovány do celouniverzitních projektů, jejichž výstupy právě jsou i nějaké publikace. Ten knihovník sám nemusí třeba sedět a psát, ale on třeba udělá literární rešerši nějakou pro ten článek, který je psaný, nebo právě potom pomůže s publikováním nebo právě s managementem těch datových souborů a tak. Takže přes takovéhle malé projekty si ta knihovna buduje jakoby svůj obraz a já jsem kolikrát slyšela od třeba našich prorektorů pro vědu a tak říkala, to nás nikdy nenapadlo, že v té knihovně jsou lidi, kteří tady ty věci umí. Jo? Takže je to i taková schopnost jako prezentovat ty dovednosti těch lidí v té knihovně. Myslím si, že žádná škola nikdy neodmítne někoho, kdo by chtěl bádat a publikovat. Jo? Ale samozřejmě základem je, aby ta knihovna fungovala na té základní úrovni tak, jak má a tady ty věci se potom dají dál rozvíjet. Ježiš. Mě by zajímalo, protože nejsi dlouho tady v té pozici, co pro tebe je to prioritou jako ředitel knihovny, dneska tam fungování knihovny jako pracoviště, které teda má dost silné místo.
Já musím říct, že jsem měla, já jsem vlastně rok a týden asi v té pozici, ale pracovala jsem předtím na pozici zástupkyně ředitele, takže jsem tu knihovnu znala. To byla jedna výhoda. Druhá výhoda byla, že ta knihovna na té základní úrovni, pokud jde o služby, fondy a tak, funguje velmi dobře. Takže mojí prioritou byla otázka, jak si image té knihovny směrem k univerzitě, k vedení univerzity, protože tam si myslím, že byla obrovská rezerva a za ten rok se nám to podařilo velmi jako dobře nastartovat různé spolupráce. A další věc je, nejdůležitější součást té knihovny jsou ty lidi, kteří tam pracují. Já nebudu mluvit o jejich motivaci, protože jsem teďka nedávno někde slyšela, že zaměstnanci se nedají motivovat, že každý musí být motivovaný zevnitř. Každopádně, o co se snažím, a tady jsem to zmiňovala, je jako připravit jim prostředí, kde zaprvé budou mít pocit, že můžou říct, když se jim něco nelíbí, můžou říct, když je něco napadne a nikdo neřekne, hele, na to teďka nemáme čas. Vždycky se snažíme jako o těch věcech diskutovat, řekneme ano, třeba to nemůžeme vyřešit teďka, ale naplánujeme si to na další měsíc nebo na příští semestr nebo na léto, když bude víc času. Neříkám, že mi nikdy nic že mi občas něco jako neunikne, ale snažíme se tady na tom pracovat a další věci jako rozvoj těch zaměstnanců, aby měli možnost, když někdo chce, ne všichni chtějí, ale když někdo chce jít někam na konferenci, chce jít na kurz, protože má pocit, že se potřebuje někam posunout, tak tady na tyhle věci se zaměřovat, protože mám pocit, že to je důležitý. No a během toho roku jsem se hodně, protože jsem tady mluvila o tom rozvoji těch manažerů knihoven, tak se jako snažím hodně pracovat sama se sebou, protože byť jsem měla nějaké představy, jak bych to dělala, kdybych jednou jako byla ředitelka, tak samozřejmě ta realita je trochu jiná. Člověk narazí na některé svoje limity, o kterých třeba nevěděl, a zjistí je a učí se s nimi pracovat, a to je hrozně zajímavá část té práce, protože vím, že když si některé věci a nějaká omezení jako nespracuju sama za sebe, tak těžko pak mohu za prvé chtít něco takového od svých kolegů a zároveň těžko můžu být pro ně někdo, nebudu říkat, k komu zhlíží, nebo nějaký vzor, ale těžko můžu, myslím si, že by je to mohlo motivovat to, když vidí, že jako já sama na sobě pracuji, a přemýšlím, jestli to někdo z nich poslouchá, když já sama na sobě pracuju, takže třeba budou vidět, že to je prostě, že to jako nastavuje nějak tu atmosféru a takovou jakoby firemní kulturu, pokud takhle by se to dalo najít. No, to je zajímavý dotaz. Tak jo, děkuju vám moc krát. Mějte se hezky.